za stále rozhodný 3-3. A ještě jednou všechny góly. Čutin do vlastní brány. A 1-0 Kovalčuková, nádherná rána skrytá mezi brusle Petra Čáslavy do podpaží Ondry Pavelce. Tady ta střela od Aťušová, druhý Kovalčukův gól. Chyba našich útočníků, že Aťušovovi nechali hodně prostoru modré čáry. Trochu skrytý Petr Průcha, střelec dvou branek. Zaslouží si je, moc je zaslouží za tu práci, kterou tady na turnaji odvádí. Za to, jak přijal své místo ve čtvrté formaci, jak přijal své místo 13. útočníka. Vlastně přesně, že začínal jako 13. útočník.